Poslední tři dny strávili kladenčtí rytíři na soustředění tady v liberecké Tipsport aréně, kde mají na programu led, posilovnu i tělocvičnu. Pojďme se za nimi podívat. Jsme dvakrát na ledě, jednou máme sucho, ty dopolední tréninky věnujeme činnostem jednotlivce a hře na malém prostoru a kondici a odpolední tréninky jsou systémové věci, to, co chceme hrát. Tohle to soustředění je to i kvůli soudržnosti týmu, dělá to i třeba lepší partu? Já si myslím, že jo, dneska jste viděli, měli jsme začít trénink o půl, vyskali jsme plexisklo, jsme na třetí ledové ploše, tak já věřím tomu, že tyhle ty těžší podmínky nám pomůžou i k tomu, že se nestmelíme, ale že nám to pomůže i v těch pro nás těžší době. Chceme tady hlavně nabrat tu kondici a trošku odreagovat se samozřejmě a já myslím, že zatím to splňuje účel. Koukal jsem, že jste hráli Bully proti sobě, když se vysklilo, jak se ti vedlo Bully? Tak bohužel jsme spoluhráči, jo, takže mě to docela šlo, ale tomu druhému to nešlo. Věřte si ještě! Připrav!